Naše zvíře se jmenuje Lidomilka Napomocná. Latinský název Apollet Apollis. Zvíře, které jsme objevili v loufu dětí. Lovit neumí, protože nemusí, jelikož se živí rostlinnou potravou. Nepoužívá žádné zvuky. Proto má oči, které používá k telepatii. Rozmnožuje se v přítomnosti zlých lidí. Protože ví, že je tam potřeba, aby je tam zachránila a ochránila je před tím zlem. Je to velmi ohrožený druh. Přišlo na zemi, aby zachránila naši planety před odpadky v přírodě, před zlými lidmi, před zánikem různých zvířat. Bojí se dospělých lidí, protože se bojí závisti a proto se raději kamarádí s dětmi, u kterých se závist moc neobjevuje, a učí všechny lidi, aby dělali všechny věci tak, jak nejlépe umí a aby se uměli radovat z maličkosti. Má tady takové třásně, které slouží jako kříka. Tady má takové antenky, které slouží k tomu, aby vyslala signály do vesmíru a aby by v ní mohly seslat na zem další druh. Má čtyři oči, jedny používá k vidění a jedny k telepatii. Tady má takovou šálu, která se mění podle teploty. Proto je teďka růžová, protože je teplo. Aha, super. Takže šála se mění podle teploty, je růžová, protože je teplo. Všechno. Super.